Tahle ubytovna je jednou z ostravských vyloučených lokalit. V neúplně vyhovujícím prostředí tu vyrůstají děti s nižší šancí uspět ve společnosti. Není to moc útulné prostředí. V labirintu nájemních jednopokojových bytů žijí také Horvátovi. Jejich příběh je ale odlišný od většiny místních obyvatel. Horvátovi se snaží vlastními silami svou situaci změnit. Paní Horvátová by ráda svým třem dcerám ve věku 10, 13 a 16 let poskytla lepší životní podmínky. Proto je v rámci dobrých školních výsledků přihlásila na doučovací kurzy neziskové organizace STOP. Nejmladší Bára si se sestrou právě opakuje učivo a vypravuje se na pravidelnou schůzku s lektorkou STOPky. Už od začátku si uvědomujeme, co jsme vlastně vznikli jako STOP, takže to dítě není jenom žák v lavici a to, co umí nebo neumí ve škole. Snažíme se k těm dětem fakt přistupovat v celé té komplexnosti toho jejich života, abychom věděli, s jakým dítem máme tu čest a mohli tu pomoc vlastně navázat na ty jeho konkrétní potřeby. Bára navštěvuje čtvrtou třídu, má ráda pohádky a animované filmy. Maminka ji v učení hodně podporuje. Chtěla bych být kuchařkou a na druhý obor by jsem chtěla, aby mamka mi pomohla s tím, jakože vybrat ten obor. Já jako jsem byla studovaná jako kuchařka, manžel byl studovaný jako zootechnik s maturitou. My prostě chceme, ani já si to přeju a jejich tatínek, co umřel. Aby holky studovaly, měly dobrý život, aby věděli, že to dělají pro sebe, už nejenom pro maminku, dělají jenom radost. Chodí mi na stopku na doučování. Barborka mi tam chodí, jako do čtvrtředy chodí taky. Taky má doučování tam, taky podporují tam holky, jak se má učit, poradí jim hlavně, mají tam zábavu na té stopce. Co Báru na doučování baví? Baví mě třeba za výuku, mě baví třeba matematika, čeština a třeba tělocvik. 12 minus 7. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 5. Výborně. Děti, které k nám přichází, tak většinou jsou třeba právě rodičů samoživitelů, takže jsou v nějaké finanční tísni. A nebo můžou mít oba rodiče, ale zase ti rodiče mají nízké vzdělání, takže můžou být na sociálních dávkách, můžou řešit exekuce, můžou řešit ztrátu bydlení, můžou bydlet na přeplněných ubytovnách, přeplněných bytech, které stojí spoustu peněz. Tady přijdou děcka ze školy, prostě oni se tady nabývají u stolu, to třeba ani nevedou všichni u stolu, někdo sedí na matračku, učí se to na zemi, protože nemají kde, nebo jdou tady u kamarádky, u Žanety, prostě dáte, protože jdou on tam, že máte velký stůl, že se učí tam, jedna se střídá tam, kde se učí, třeba Nikola se jde učit tam, Sara tady s Julkem, s kamarádem, co s ním chodí do školy, Barunka třeba si sedne na zem, taky se učí na zemi. Tady to prostředí prostě nemám to místo pro ty děcka, aby měli svůj pokoj a mají, že mají stůl, mají si jde učit, mají si jde položit učebnice. Já prostě učebnice mám poházané po šoplikách, igelickách. Není ten prostor pro ty děcka, aby měli kde prostě se učit. Vezmu mi tady na nervy, jak tady třeba ty děti tady žvou, jak se tady učíme a vyrušují nás tady třeba na chodbách, klepou tady ze srandy a tak. Život na ubytovnách je náročný. Rodiče dětí musí často řešit mnoho problémů současně. I proto je důležité znát prostředí, z jakého dítě na doučování přichází a jaká je motivace dětí i rodičů. Vždycky, když se k nám někdo přihlásí, tak vyplňuje takový dotazníček vstupní. Malé děti do 5. třídy ho nevyplňují, ale pak od 6. třídy až po středoškoláky včetně, tak vyplňují dotazník i studenti a zákonný zástupce vždycky vyplňuje dotazník. A tam se ptáme na otázky, jestli je to třeba samoživitel, jestli jaké má vzdělání ten rodič, abychom věděli, jak asi může to dítě připravit doma a nabízíme mu i potravnou pomoc, pokud ten žák vlastně dochází k nám pravidelně.
ale většinu těch informací zjistíme stejně z té interakce s tím žákem samotným při tom doučování, kdy se odkrývá vlastně ten jeho život, ty jeho záliby a ty jeho trápení a radosti. Takže podle toho většinou zjistíme, co se v té rodině děje a co ta rodina řeší za problémy. Základem práce s dětmi ve stopce je přátelská a otevřená atmosféra. Tyhle děti zažívají ve škole úspěch jen zřídka a v prostředí, které je obklopuje, mnohdy nevládne pohoda. Kdo se potřebuje něco naučit, musí být v klidu a nebát se. Když jsem byla ve stopce poprvé, tak jsem se tam trošičku seděla, protože tam byly hodně dětí, které jsem neznala, ale po druhé už jsem tam chodila. Chodila jsem tam i na doučování, bylo to tam dobrý a jak teďka tam chodím, tak to je teďka bezva. Ano, já jsem ti to teďkom přidala tu nulu, aby to bylo takové těžší, aby to bylo jiné. Všimla jsi z toho, že? Jo, všimla. Takže to bylo zase trošku takové, že? Zamotané. Ale ty tomu rozumíš. Akorát musíme dávat pozor na tu jedničku, co jde dál. A číslo nahoře musí být buď stejné, anebo větší než to číslo dole. Ke každému žákovi se snažíme přistupovat individuálně a podle toho, co vlastně potřebuje ve škole, tak máme nepřeberné množství pomůcek didaktických, které využíváme při doučování. Takže pokud někomu nejdou zlomky, vytáhneme zlomkovou tabulku, aby jsme mohli co nejnázorněji ukázat, jak to funguje s těmi zlomky, aby se toto dítě mohlo ošahat, aby to mohlo pochopit. A vlastně na každé dítě se snažíme připravit, co v té látce potřebuje znát. Snažíme se, aby se to dětem líbilo, takže si zakládáme na tom, aby to bylo rodinné prostředí, aby se k nám děti těšili a bavilo je to a bylo to tu hravé a veselé, aby se tu cítili jako doma. Každý ten žák vlastně přichází s něčím jiným a lektoři jsou od toho, aby vymysleli, jak tu látku předat, aby to ten konkrétní žák pochopil. A ještě jeden, až to bude lehké, jo? To bude takové lepší. Proč Bára doporučuje doučování ostatním dětem? Tam je hodně zábavy a hlavně, aby se tam učili, aby třeba, kdyby něco nevěděli, to aby chodili na stopku, protože to je dobré doučování a tohle by jsem jim doporučila. Zlomíte se. Výborně, jedu já. Asi nic. Zlomíte se. Dobře. Jsem spokojená, chci, aby měli nějakou budoucnost v také době, že prostě nic není tady na té České publice. Není vystudované děcko, nebude mít to, co potřebuje, či práci, či něco. Na to se dívají, pokud je děcko vystudované. Hlavně ta maturita musí být nějaká škola. Musí něco pod ruku mít. Stává se, že vzdělání pro rodiče ze sociálně vyloučeného prostředí není vždy prioritou. Ve stopce si na dobré komunikaci s rodiči dětí zakládají. Rodinám nabízejí i další formy pomoci. Spolupracují s potravinovou bankou, pravidelně docházející děti se mohou účastnit výletu. A to vše motivuje nejen děti, ale také rodiče. My jsme taky hotové, jo? Příště to uděláme, příště už budete u Kuby, že? Pokud ty děti se sem budou těšit, tak tím spíše přemluví ty rodiče, aby je sem dovedli. A když už tu ti rodiče jsou a vidí, že jsme přátelští i k ním a že se jim snažíme pomoct i v dalších otázkách, tak většinou se k nám vrací. Hrvátovi se díky vlastní píli dostali ze špatné bytové situace. Bára a její sestry chodí do školy, jedna ze sester na gymnázium. Maminka s nevlastním otcem dívky podporují. Získali byt a rozloučili se s ubytovnou. Konečně budou mít klid na učení i odpočinek.